Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Opět budeme procvičovat Pythagorovu větu. Máme papírového draka, který je upoután na provázku dlouhém 100 metrů. Zde máme draka, ten se vznáší a je ukotven na provázku, který měří 100 metrů. Dále víme co? Dále víme, že se vznáší nad místem, které je od nás vzdáleno 60 metrů. My stojíme tady a od nás a ten drak se vznáší nad místem, takže se vznáší tady nad tím místem, které je od nás vzdáleno 60 metrů. To znamená, že tato vzdálenost je 60 metrů. A my máme vypočítat, jak vysoko se vznáší drak. Máme tedy vypočítat tuto vzdálenost. Opět musím někde najít pravý úhel. V tomto příkladě to nebude nic těžkého. Pravý úhel je zde. Uvědomit si, jestli počítám přeponu nebo odvěsnu. Ze zadání je patrné, že přeponu, tu nejdelší nebo naproti pravému úhlu, znám. Počítám tedy odvěsnu. Když počítám odvěsnu, budu odčítat. A hned si ukážeme, co budu odčítat od čeho. Označím si výšku písmenkem V, přeponu jsem zvyklý označovat si písmenkem C a tuto vzdálenost si můžeme označit třeba písmenkem A. To označení je na vás, může být jiné. C na druhou pak spočítám tak, ale fuj. C přeci nepočítám, to znám. V na druhou spočítám tak, že od přepony, od druhé mocniny přepony, budu odčítat druhou odvěsnu. V našem případě A na druhou. Dosadím do vzorečku. Umocním. 100 na druhou je 10 tisíc, 60 na druhou je 3600. Odečtu, vidíme tedy 6400. A druhá odmocnina z 6400 je 80. Spočítal jsem tedy výšku, v jaké se nachází tento papírový drak. Je to slovní úloha, takže prosím vás, nezapomeňte na slovní odpověď. Postačí věta například papírový drak se vznáší ve výšce 80 metrů. To je všechno, v případě dotazů jsem vám ve škole k dispozici. Mějte se a hodně štěstí při počítání.